Počátkem roku 2015 přijel do Milovic exmurský hřebec Firestarter. Velice rychle se seznámil s klisnami, které přijeli již v lednu. Uplynul rok a tak se 13. března 2016 narodilo první divoké hříbě počaté v Milovicích. Tak jsem tady. Mámo, vstávej, já mám hlad. Zpráva o jeho narození se rychle roznesla. Všichni se vydali, aby se seznámili s novým přírůstkem. Zejména v loni narozené hříbě, počaté ještě v Anglii, vyrazilo tryskem se seznamovat, následované celým stádem. Co to bude, bratránec nebo sestřenice, tedy hřebeček nebo klisnička? Seznamování bylo velice živé. Matka Fanny a ostatní v ohradě to ví. A my lidé si ještě počkáme, než to bude oficiálně jisté. Asi bude třeba se ukázat tatínkovi. Firestarter tuto skutečnost přijal se stoickým klidem. Hříbě je evidentně zdravé a čilé. A tak se klidně věnoval dále pastvě. Tak ať se ti v Milovicích daří, ať si klisnička nebo hřebeček.